Takže čus lidi, vítejte u dalšího dílu Hrajem Benji Bananas. Já nevím, jestli jsem tam dával to video, ale já jsem si koupil třetí mapu a hrál jsem jí. To asi jsem tam nedával. A jinak jsem trošku vydělával banány a tady máme, tuhle si můžeme koupit. Nebo tuhle. Tahle už je za 15, co bychom museli vydělat. Tady to je za 30. No takže nevím. Podle vás se chcete vy. Ale ještě chvíli budu hrát tuhle. Když jsme nějaký problémy, tak je vyřešíme. Takže nevím, jestli jsme to vyřešili, můžeme to zkusit. A jo, jde to, vyřešili jsme to. Co s tím bylo, vás nemusí zajímat. No, zatím to jde dobře. Vždycky říkám, tak zatím to jde dobře, nevím proč, ale vždycky říkám tuhle jednu věc. Jdeme do druhého wordu. A když na to koukám, tak to bychom mohli dát. Jinak kdybyste slyšeli to klikání, tak to kamera hraje 7 Days to Die. Jinak pište, kdybyste chtěli nějakou sérii. Dáme úplně nějak velkou. Možná 30 dílů asi. Jo, jinak parkour teď vyjde nový video. Nevím úplně přesně kdy, ale někdy jo. Možná tuhle noc. Mně se líbí, jak to mají udělaný tuhle hru. Mě to nějak zase začalo bavit. Asi to, že jsem vydělával banány, jsem vám říkal. Potřebuji 1000 metrů. To se nepovedlo. Tuhle hru bych taky mohl někdy hrát, jestli chcete. Já se ozvu, až to skončí. Tak, skončila reklama. Já jsem zrovna skončil u nového wordu, koukám. Já za chvíli to zase pauznu, a totiž... Tyjo, dal jsem to, dobrý. No, jenom vám, až vidíte tohle. No. Počkejte. Tak, jsme zpátky. No. Teď ani nevím, o čem jsem chtěl mluvit, já to stopnu. Tak, jsme zpátky. Jo, už vím. Já musím udělat jednu misi. Chci udělat 2 úkoly za tuhle jednu tu. Potřebuji najít tygříka, což je až v dalším tom. Se popál vozadek. No tak tu další misi udělám až příští kolo.
A tam je tak, že musíte umřít mezi 500 až se 600, prostě 600 metrů, jo? 500 až 600 metrů musíte umřít. Vidíte otočky? Sakra. Potřebuji, aby se mě tygřík dotknul. No, to se moc nepovedlo. Já nebudu. Tak jsme zpátky, skončila reklama a i ta hudba. Jsem bráchovi řekl, ať to vypne, že natáčím video. Bráchou se teda vůbec nesnášíme. Jinak jestli vás tahle série baví, no vlastně ona to není série, spíš na takový díly, tak napište, když tak, a bude víc dílů. Jsem plánoval pár, že bychom odakli všechny mapy a to, pak bychom skončili, jako. To je jediné, co jsem plánoval. To nechám tu reklamu, to je rychlá, když to přeskočím. No, já chci dát džungli, protože tam by mohlo být hodně lvů. Já potřebuji lvy. Wow, tak tohle byl hustý ten. No to je ještě horší. Přemýšlím, jakou koupit. Koupíme tuhle. Je to. Na to jsem docela se těším. Dobrý náhodou. Já potřebuji trefit tygříka. Potřebuji strašně moc. Chci najít tygříka. Nepovedlo. No. Nějaký blázen utíká před nějakým slonem. Ne, to je mamut. No. Já nevím, jestli se vám líbí ty videa, že jsou tak krátký, nebo jestli jsou moc dlouhý, nevím. Spíš krátký. Tak jako mám 20 minut, no, nevím, jestli je to krátký. Ježíš zase, to už jsme viděli. No, potřebujeme vidět, no.
No, myslel jsem si, že to bude i trošku lepší mapa, ale to je jedno. Jsem hned zpátky. Takže jsme zpátky. No. Že se video. Ale ten díl dneska necháme takový kratší, jo. Takže čus a příště.